Čau, vítam vás z toho dnešného videa dneska. Tu máme vlog. Trošku. To je moc. Dnes tu máme vlog. O co dnešní vlog bude? O to, že dnes jdem do Jump Areny na Zličně, která se otevřela přednedávnem. Včera jsme našli takový, dá se říct, slevový kupony. Já a pár dalších kamošů. Tam dneska zajdem a uvidíme vlastně, co to vlastně je a jak to vypadá. To bude fakt dobrý, tak vám to 100% poradím. A vlastně normálně tam to stojí zhruba 200 pade. My tam jdeme za 100 pade, teďkon se slevou. Takže pokud budete chtít taky tu slevu, stačí kliknout dole v popisku, máte odkaz a za 100 pade tam bude. Typo, za 100 pade tam budete. OK, takže já vycházím a uvidíme se až v Praze. OK, takže teďkon jsem v Praze a jdu teďkon za prvním kámošem, se kterým vlastně pak pojedeme na ten Zličin a vlastně tam budeme čekat na ty ostatní. Vlastně půjdeme se podívat do ty Jump Areny, dá se říct, no. Jak je to hrozně libuje, tady jsem fakt dlouho nebyl. Teďkon jsem právě v místě mého starého bydliště, dá se říct. Tyvo, hodně věc se tady změnilo. Takže teďkon jdu za tím Patrikem, jo, jmenuji se Patrik, a pak jdem na ten Zličin, no. OK, takže teď koncem s Patrikem, jak jste mohli vidět, ten menší sketch, jak vždycky chodí pozdě, no to znáte. A teď jdem na ten Zličin, dá se říct, do Jump Areny. Tam se setkáme s Kubou a Iliou, který uvidíte asi už to je Jump Areně, asi jo. A vlastně vidíme se na Zličině. OK, takže teď jsme na Zličině, už jsme tady všichni, Ilia, Kuba a Paprik. A teďka jdem do ty Jump Areny. Jsme hodně blízko a vlastně až budem tam, doufám, že tam mají šatnu, v šatně, tak natočím ještě něco. Jo, a měl jsem tam být ve dvě. Jo. A měl jsem tam být 20 minut předtím. A už je 50. Jo, takže jdem trošku pozdě. Uvidíme se tam. Oh no! Kurva! A pojď ještě jedno. Fail on me. Everybody's watching. Tak co, chlapi? Máš to natočený? Já jsem nevěděl, že to jde ohýbat.
tam nemusíš jo, jenom se držet. Když ješ, už seš jako děláš ten kon, tak se vlastně trošku odrazíš, aby se ti tam vyšly ty nohy. Odrazíš se a trošku se Takže teď se nacházíme na budkách. Byli jsme vlastně v té jump aréně, pak jsme šli najíst a teď jsme na nových Butovicích. Jo, asi tak no. A kam teď půjdem, chlapci? Ty byl na střechu. Bričkovi na střechu. Jdem teď na střechu. Kurva. Tam jsem byl. Takže jdem teď na střechu? Nevím, kde byl, zlomí. Okay, takže uvidíme se někde tam. Okay, takže teď už jsem konečně doma. Teďka můžeme ještě potišit než normálně, ale prostě už všichni spí, takže to nějak nemůžu prostě řvat. Doufám, že se vám líbil tento vlog, pokud ano, zanechte like, odběr a vlastně nějaký koment. Jinak 100% vám radím tenhle, nebo tuhle jump arénu, protože fakt to tam bylo libový a poradím vám ještě jednu věc, neberte si vstup na hodinu, ale berte na dvě. Protože za tu hodinu nestihnete jakoby úplně všechno vyzkoušet, nebo pokud taky natáčíte, tak prostě všechno nestihnete natočit 100% za hodinu. A to je od dnešního videa snad úplně všechno. Ještě jednou doufám, že se vám líbilo a já se vám loučím a u příštího videa. Zatím, čus.